Takže čau, já vás zdravím. Dneska jsem si vyrazil do takového krásného bukového lesa s pejskem a s Fine Xem. A jsem zvědav, co to tady dá, no, co tady vyčucháme. Tak jdeme na to. V takovémhle krásném starém bukovém lese. Signálek. A máme tam, jo, je obyčejný knoflíček, no. Je to takový ten starší bazmek, no. Zkoušíme dál, no. Takže tady je takový, jsem vykop takový vysoký divoký signál a je tam nějaký velký kolo. A já se modlím, prosím, ať je to stříbro. Prosím. Prosím, ne. On je to knoflík. Ty krávo. No, je takový ozdobený trošku, ale já myslel, že mám obrovskou minci na 2 prsty, ty. No nic, knoflíček. Vidíš to? Vidíš to? Samý knoflíky tady. No, tak jdeme dál. A to je rejček kruci. Takže tady bez ídečka u kamene. Já to jdu vykopat. Já to nemůžu točit jednou rukou, prostě to musím vykopat. Takže super, v díře byla normálně myslivecká kule. Vypadá jako zlato, ale je to pěkná svině. No takže zase nic a jdeme dál. Takže další takový. Dobře to pozná, že to je kroužek. Je tam totiž rošvíkan víčko od fajfky. Jde se dál. Takže já jsem ještě, než jsem odcházel, mávnul nad dírou a vytáhl jsem ten zbytek toho, no, takže mám komplet, akorát tam vrazit pantík a můžu bafat. No, to je v každém lese tohle. Nevím, proč to ztráceli, nebo proč to z toho padalo. Asi nějaká fušařina, tak jdeme. No, tak jsem si říkal, to zkusím tady podél té cesty, to je taková nějaká stará asfaltka. No jo, už půjdem, počkej. A v dílce máme, co pak je to? Je to krupičák? Není. Aspoň je celý. Starý knoflík, no. Tak. Ze starého mantlu. No, tak se jde dál. Tak, tady máme nějaký signál. Skáče tam nějaká 55, 56 teď. Ale já to asi musím vykopat, já to nemůžu točit. Takže já vám ukážu, jaký divoký
Prostě ta měděná mince, že je tlustá, tady to v případě asi Marie Terezie, nebo František. Uvidíme, jestli jste z toho něco... Aha, tam je ten maďarský, nebo je to Ein Kreuzer. Nevím, co to bude teďka to. Já už jsem to zapomněl, jak to všechno vypadá, nebo Ein Kreuzer, nevím. Má to tady ale asi ten maďarský znak. No uvidíme, já to doma zkusím vyčistit, ale jako tlustý je to docela. Tak máme nějaký první měďáček dneska. A jupí dál. Takže pozor, zřejmě jsme... To je ještě vyšší číslo. A další. Takže nejmíň 3 mince tady ještě budou, takže se na to musíme podívat. Jdeme na to. Takže já jsem tady u té díry a podívejte se na tu obrovskou hranu. To mi připomíná, že to bude spíš nějaký... Pojďte, vytrhnem to. Co to je? Ty krávo, není to stříbro? Ne, to bych měl moc velký štěstí. Je tam František. A je to 6. Toho už jsem dlouho nenašel. Nebo 3. Moment, ošoupem to v gatě. Ale ještě tam máme nějakou minci, to je takový lesní malý depot. Je to 6. Tu už jsem dlouho, já jsem ji trošku škrtnul, blbec, ale je to 6 Kreuzer, no. A je to František druhý. No, takže tam to bude taky. Takže jeden, já k tomu přidám, a ještě tam něco máme skovanou, takže konečně nějaký výsyp. Druhý, takže 2 a jdeme na ty. Takže já to tady mám 3. A ten je docela nějaký, to nebude stříbro. Ale je to takový lehký, tenký. To bude 1 Kreuzer, už to vidím. Jo. Takže zase nic. Já myslím, že tam bude aspoň nějaký stříbrný, ale ještě tam něco je, takže počkejte. No, takže všechny mince byly tady kolem toho kamene. Tak jsem to... Tady máme další, to je taková ta tlustší zase. Takže tohle bude zase nějaký ten Kreuzer, takový ten tlustší, ten 1700 a něco. Já nevím, já to prostě tyhle mince čistit neumím. Ale zvoní hezky teda. Tu 6 bych si teda rád zkusil nějak hezky vyčistit, ale nevím jak. Jestli to nesleze všechno. No, tam Franta. Ty 6 teda bývají občas jako trošku lepší, no, takže první deputek s Find Xem v lese, 4 měďáky. Jo, to je hezký. Ale les ještě nekončí, tak jdeme dál.